za pár vteřin se normální Petr Vondráček změní v nenormálně úžasného Boy George. To je fakt. Běž, utíkej, chlape. Desert loving in your eyes all the way. If I listen to your lies, would you say I'm a man without conviction? I'm a man who doesn't know how to sell a contradiction. You come and go, you come and go. Come a, come a, come a, come a, come a chameleon. You come and go, you come and go. Loving would be easy if your colors were like my dreams. Red, gold and green, red, gold and green. Didn't hear your wicked words all the way. And you used to be so sweet, words you say. Conviction. I'm a man who doesn't know how to sell a contradiction. You come and go, you come and go. You come and go, you come and go. Love it would be easy if your colors were like my dreams. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Every day is like survival. Kill my lover, not my rival. Come and come and come and come and come and come and come. Colors were like my dreams. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Red, gold, and green. Musím teda říct, jak sleduju ten tvůj neskutečný průchod tou soutěží, to, jak tě třeba některá část poroty opomíjela. Jakub Kohák si z tebe chtěl udělat skoro takového fackovacího panáka. Já naopak, já jsem ho miloval vždycky. Ano. A teď, jak jsem viděl, jak minule z toho popela, toho Robbieho Williamse a Tiny Turner a Mackieho Žbirky povstal ten obrovský Fénix toho Jamese Browna s tou obrovskou hlavou, kterou ti jsme minule i nafoukli trochu. Jak si mám v této linii vysvětlit toto tvé vystoupení teď? Já skutečně nevím, co bych k tomu řekl. Nevím. Musím říct, že vypadáš jako, když to někdo, kdo hraje v televizi vodníka, naboural autem do hračkářství. Tak mi jako přijde, že vypadá. Je tam toho víc, jsou tam Velikonoce. Já je tam vidím. Je tam Marfuška, je tam Hastrman, ono v pořádku. Já jsem se bál, že mi řekne, že mi čouhá z bod sláma, to bys mě urazil. No, já tě asi předám už rovnou porotě. Jitko, je to na tobě teď. Hele, Peťo, já tady viděla celý jako příběh, celý, já jsem tady viděla divadelní představení celé. To je poprvé úplně, ty jsi to měl jako do puntíku a mě baví, jak máš dotažený i ty pohledy, jako samozřejmě gesta máš dotažený, krásný, dobře zaspívaný a ty pohledy těch očí, to mě jako moc baví. 80, jak vystřižený, děkuju, gratuluju. Děkuji. Výborně. Moni?
No, jak jsem na začátku byla překvapená z Haničky, jak má jako, jak je malinkatá, má velikou mužskou energii, tak u tebe jsem úplně překvapená, Peťo, v životě jsem nevěděla, že máš tolik ženský energie. Úplně paráda a myslím to v dobrým. No, to je pravda, já tady opravdu, stojím to, a... To... Ej, to se, to už se nějakému chlapovi tohle řekla, no, ne, a on to vzal, no. Ne, to myslím v rámci toho jako vystoupení. V životě bych neřekla, že Boy George bude takhle jako sedět. A to byste daleko, na mě ta energie jde úplně neskutečně. Věřím, věřím. Výborný, výborný. Děkuju, výborný. Děkuju moc. Jakube. To bude tím, že mám starší sestru. Peťo, tahle poloha ti neskutečně sedí. Víš co, taky si ji vyli. Já ji nemám. No a už ten George Michael, teďka no. Boy George, opravdu u toho možná bys měl zůstat, ty jsi se našel vyloženě. Tohleto je tvoje další kariéra. Úplně chci říct, že ta podoba... A teď cítím úplně jinou energii. Ke všemu ta podoba s tím zpěvákem je absolutně dokonalá. Přesně tak, absolutně dokonalá. To myslíš vážně? A opravdu. Já mám opravdu. Hlavu 61, on má hlavu třeba 55. Hlavu jsem mu neměřil. To se nám ulevilo. No. Janku, chtěl jsem říct, že ta energie, já teda nesouhlasím s tím, že to je ženská energie. Pro mě teda ženská energie, to mám tady z pravý a z levý, jako, to jako vím, co je ženská energie. Tohle to je jiná energie, kterou jako já těžko dokážu a my z nás... No popiš ji sválně, popiš tu energii. Promiň, Janku, byla tam, ale já nerozumím tomu Boy Georgeovi, tomu pánovi, jako pro mě ten Culture Club je jako jedna velká záhada. I když teďka, jak vidím Ondru, tak to začíná doklapávat. Že jo? No, konec. No, výborně. Tak jo, jdi si sednou, já chceš ještě něco říct? Ne, že jsem ho taky nepochopil. Ale ne, ty jsi to pochopil, bájec. Myslíš? A můžu si jíhačnout? Tak já běžím, ahoj. Mám úpad.